Ahoj, dneska si budeme povídat o vnitřních scelovacích prostředcích. Ty se týkají především hudebních myšlenek. Protože se jedná o široké téma a vnitřních scelovacích prostředků je 5, rozdělíme si je do více videí. Nejobecnější omezení je stylové a typové. To máme za A. Velmi účinné scelovací prostředky představují tematické a motivické soustředění, což je za B, a reprízové propojení skladby je za C. Ne tak nápadné, přesto ale účinné, je vnitřní soustředění skladby založené na promyšleném tonálním plánu, o čemž budeme mluvit za D, a na metrickém vyvážení máme scelovací prostředky označené písmenem E. Za E metrické vyvážení skladby. Hudba může mít různý metrický obraz. Za prvé jednotný nebo rozmanitý, za druhé prostý nebo nadmíru komplikovaný, za třetí průhledný nebo do neurčita zahalený a tak dále. Určitý metrický řád, který lze ve skladbě postihnout nebo alespoň vycítit, představuje důležitý scelovací prostředek, jehož účinek opravdu nelze přehlížet. Metrické myšlení skladatelů není jen individuálně rozdílné, ale je především podmíněno stylovou a typovou příslušností, ale většinou bude možno skladbu jako celek metricky charakterizovat a bude možno rozpoznat základní metrický obraz skladby, který spojuje celek. V klasické hudbě vládne zpravidla průhledný metrický řád. Tato hudba plyne například v pravidelných dvojicích nebo čtveřicích stejných taktů, a to často po celou skladbu nebo alespoň po celou souvislou skladebnou část. Stereotypní metrická pravidelnost určitého typu nám vytrvale připomíná, že sledujeme hudebně sounáležitý skladebný celek. Vyskytne-li se občas osvěžující metrická odchylka, například změna taktu, skladatel de facto spěchá, aby ji co nejdříve vyrovnal. Činí tak nejčastěji prostým návratem k základnímu, z dřívějška známému metrickému schématu. Je tu určitá analogie s uplatňováním tonálních výkyvů, které bývají samozřejmě rovněž vyrovnávány návratem do základní tóniny skladby. Novější hudba bývá metricky mnohotvárnější. Skladatelé s oblibou střídají takty a činí tak nečekaně, nepravidelně, jakoby nahodile. Mimo to, co chvíli sahají po polymetrických kombinacích. I v takto metricky založené hudbě lze ale vysledovat určitý metrický řád, i když už ne prostý. I zde lze mluvit o základní metrické charakteristice skladby. Prozkoumáme-li zblízka metrický průběh některé moderní skladby, zjistíme, že širší uplatnění různých metrických možností nepředstavuje zpřetrhání omezujících pout, která svírala klasické metrické myšlení, ale jen jejich výrazné posunutí. Skladatel myslí jen metricky volněji.